Ale já jsem měl spoustu videí na OCD a všechno je to smazaný. Přitom já patřím, řekl bych, mezi největší odborníky v České republice na OCD, spíš bych řekl, že jsem nejlepší. Jsem tomu načetl spousty a prožil jsem k tomu spousty. Od 13 let těžké formy OCD. A fakt jsem se tím zabýval i jako filozof, i jako těma psychologickýma věcma, i těma neurovědnýma s tím související o mozku. A můžu říct jednoduše, je to hodně genetický, dědičný. Vrací se to vám ve chvíli, kdy máte vnější jako labilní situaci sociální, kdy nemáte to bezpečí. Proto měl pravdu ten Karl Marx a obecně třeba sociální demokracie nebo demokratický socialismus, že ta základna ekonomická, ten váš finanční polštář, prostě ten pocit bezpečí, jistoty, stability, myslím teda ekonomickou, sociální jistotu, stabilitu, bezpečí, to hrozně udělá, jo. Jestli máte prostě tu záchrannou sociální síť, jestli máte tu finanční rezervu, ten finanční polštář, jestli to máte nebo ne. Pokud ne, tak vlastně se vám hodně rozjede OCD, pokud jste k tomu někdy měli už sklony a máte genetické sklony, genetické predispozice, předpoklady. A opravdu mnozí lidi, co chodí k psychiatrovi a mají třeba problém s úzkostma OCD, tak by se jim hodně pomohlo, kdyby měli základní nepodmíněný příjem, kdyby měli nějaký prostě pasivní příjem, což pak ty těžší případy i mají, že jo, ten invalidní důchod nějaký. A že by se jim ten stresor vlastně hodně jako tímhle zeslabil, že by ta jejich situace vnější, sociální se stala jako stabilnější. Protože my si myslíme, že OCD je vlastně věc jenom vnitřku, té hlavy, toho mozku, toho organismu, té mysli, toho vědomí, toho ducha, duše. Ale vůbec, ono je to hodně věc právě toho vnějšího sociálního prostoru, prostředí. Michel Foucault, když se ho ptali, proč nedělá psychiatra, tak říkal, já bych velice rád dělal psychiatra. Ale až v prostředí komunismu, kde všichni budou se mít dobře, že tam opravdu bych léčil ty lidské mysli. Protože tam, kdo by byl nemocný, tak by byl fakt nemocný jako ze sebe, z té mysli. Ale tady doposud, jak to je, tak většina těch nemocných jsou vlastně jenom oběti kapitalismu. Jsou nemocní kvůli dravé kapitalistické konkurenci, kvůli tomu příliš soupeřivému, kompetitivnímu prostředí konkurenčního boje, konkurenční řevnivosti. No a samozřejmě hrají tam roli ty geny, protože zdá se, že tohle je obecný model duševní nemoci, který vám teď řeknu, jednoduchý. My se rodíme s určitou mírou prahu, že máme jak různý práh na zvládání stresu. Někdo ten práh má nižší a někdo vyšší. Kdo má nižší, tak víc propadne duševní nemoci. Takže prostě dva lidi můžou prožívat stejný vnější stres, ale jednoho se to nedotkne, protože má výše ten práh stresu, je více odolný, víc má tu rezilienci, tu odolnost a tak zůstane v pohodě, duševně zdravý. Ale druhý prožívá ten stejný stres, ale má nižší práh a tak u něho propukne duševní nemoc. Takže opravdu ty vnější stresory jsou často spouštěči duševních nemocí, které ale máme jako geneticky predisponované. Máme pro ně genetické předpoklady. Někdo větší, někdo menší. A jaká pak konkrétně duševní nemoc se jako vyvine, záleží zase na genech. Máme třeba genetické předpoklady k schizofrenii, k OCD a k dalším. A záleží to taky na individuálním vlastně vývoji, zejména ještě jako toho plodu v matčině těle a potom ty první roky života po narození. No a když jdeme přímo k OCD, tak máme dvě formy OCD. Nebo máme pure O, čistá obsese, kdy vlastně neděláme ty vnější kompulze jako ujišťovací. A pak máme fakt i s těma kompulzema, kdy vlastně se to snažíme nějak jako nějakýma rituálníma úkonama, nějakým rituálem, nějakým stereotypním opakovaným jako činěním se to snažíme nějak jako se uklidnit, třeba neustálým ujišťováním se. A já jsem dlouho měl jako religiozní neurózu, jako náboženskou OCD, rouhám se proti Duchu Svatému z nějakého důvodu. A myslel jsem, že to jako v té mojí hlavě zůstane na pořád a nezůstalo, jo. Ve chvíli, kdy jsem získal stabilní zaměstnání na univerzitě v roce 2014, tak to přestalo, jo. Měl jsem to od 13 do 30 let. Ale potom zase, když jsem o to zaměstnání přišel v tom roce 22, tak se mi to pak zase radikálně spustilo.
to OCD. Ale už se netýkalo religiozity, ale týkalo se jakoby úřadů, nějakého ujišťování se, jestli všechno v pořádku a tak. Takže vlastně ten obsah, ten cíl, to zaměření se jako změnilo, toho OCD, ale zůstala ta forma. A podstata té nemoci je právě ta forma. Není podstatný, jestli se bojíte toho, že jste se koukali do slunce a máte z toho vypálený oči z toho slunce, nebo jestli máte obavy z Ducha Svatého, to je úplně uprdele, nebo třeba dřív měli hodně kluci obavy, mě psali vždycky, protože jsem řešil to OCD, tak mě psali různý lidi, že měli obavy, že jsou geové. To už teď možná trochu vymizelo, protože je ten přístup ke geům jako mírnější. Je to úplně uprdele vlastně to, čeho se to týká, ten předmět. Tam je podstatná ta forma té nemoci, jo? Ten její rytmus. To je takový nutkavý, nenechavý, takový vtíravý rytmus, který se opakuje. Podstatou toho OCD je kruh, jo? Opakování. A ta nemoc působí zvenku až třeba jako legračně. Jo? Že máme tendenci se smát. A, tak je to vlastně poddruh neurotického úzkostlivého onemocnění. Jo? Je to vlastně druh neurózy, úzkosti. A si třeba vzpomínám, jak takový čurák, jeden kluk, můj takový jako mladší spolužák z Vysoký, a jsem tam jenom přišel do hospody a říkal jsem, že se bojím, jako, že mám AIDS. A jsem měl jako vyloženě tu neurózu a on ještě to schválně jako živil. Jo, že jako, hele, možná jo, ty jo, nesedl jsi teďka do krve, možná máš otevřenou ránu a máš z toho to HIV. A věděl, že já z toho mám úzkost, ale on mě takhle jako šikanoval, on z toho měl radost, jo. Taky se nedokázal dostatečně jako vžít do toho, jak mi je. Přitom sám trpěl depresema, jo. Občasnýma, ale dalšíma. Nedokázal se vžít do toho, že vlastně ta nemoc může působit zvnějšku jako legrační, ale člověk prožívá obrovský utrpení vevnitř. Je to obrovský napětí, jo. Napětí těla, napětí v těle, napětí tělesných svalů a kůže na těle, jo. Napětí v těle, že jste takový zatnutí, jo. Takový fakt napnutý. No a jako to, co pomáhá nejvíc, je ta marxistická prostě vnější stabilita, jo. Že máte to stabilní prostředí, zázemí, zejména finanční, ale i vztahové. A s tím souvisí ta kognitivní terapie, že pomáhá taky to, že si opakovaně zpřítomňujete, že to zázemí máte, že na to opakovaně myslíte a jako vlastně se o tom přesvědčujete. Jdete proti vlastní úzkosti, která vám říká, nemáš zázemí, nebo seš v prdeli, nebo máš nejistou budoucnost, nebo doví, co s tebou bude do budoucna. Jo? To jsou ty strachy extrémní z té budoucnosti. Jo? Ta nejistota z té budoucnosti, co bude. Jo? Což neví nikdo z nás, mimochodem. Jo? Ta nejistota, ten strach, ten děs z budoucnosti, ta hrůza. Jo? A my teda tou kognitivní terapii si můžeme zpřítomňovat, že máme mnohé jistoty. A pak, co pomáhá určitě taky, je další kognitivní terapie, další práce s myslí, že v případě, já jsem měl třeba opravdu od těch 13 do 30 let, to je fakt dlouhá doba, promarněný čas. Je to vlastně 17, 18 let jsem to měl, jo. 18 let, tak jsem to OCD, to rouhám se proti Duchu Svatému, ta myšlenka. Ona byla jako rušička v hlavě a bránila mi jako přemýšlet. No a já jsem si uvědomil, že problémem není ta myšlenka sama, ale problémem je zase ta moje reakce na ní. Jak to věděli stoikové, jo, stará stoická filozofie, že problémem je to, že já tu myšlenku strašně moc nechci. Strašně se ji snažím vytěsnit a vytlačit a sublimovat, prostě potlačit. Snažím se o to, čemu Dan Wegner říká suprese nebo represe, jako potlačování té myšlenky. A čím víc ji potlačuju, tím víc ji mám. Ten Dan Wegner dává ten příklad, nemyslete na bílého medvěda, tak když strašně na něho nechcete myslet, tak tím víc na něho myslíte. Protože vy máte jakoby strašný odpor vůči té myšlence, strašnou emoci. A čím naopak ten váš odpor je menší, čím je vám to víc uprdele, tím míň a míň se ta myšlenka jako objevuje, slábne, až se pak neobjeví třeba vůbec. Jo. Takže
Opravdu to, co pomáhá, je dekatastrofizace a demonizace té myšlenky. Že ji vidíme jako neutrální, nikoli jako démonickou, ďábelskou, negativní, zápornou, zlou. Já jsem tu myšlenku od těch 13 do těch 30 let viděl jako prostě satana, jako cosi neskutečně jako ohrožujícího. Jo? Že když už jenom přišla ta myšlenka, jenom jsem třeba řekl rohlík, tak v tom je to ro, jako rouhám se proti Duchu Svatému. Nebo když jsem jenom se mi objevilo to slovo rouhám v mysli. Jo? A už jsem se zaťal, že ne, nerouhám, ne, jsem říkal, ne, nerouhám. Jo? Už jsem tu myšlenku vlastně jako zapuzoval, už jsem se snažil té myšlenky zbavit. Jinak teda ta Bible za to taky mohla, protože stejné myšlenky se bál i Martin Luther a kvůli tomu založil protestantismus. Byl to katolický augustiniánský tlustý mnich, řeholník, řádový bratr, který vlastně taky četl, teda, že v Novém zákoně říká Ježíš, všechny hříchy vám budou odpuštěny, jenom hřích rouhání proti Duchu Svatému vám odpuštěn nikdy nebude. Tak vlastně on na základě toho založil protestantismus Martin Luther a řekl, že nemáme svobodnou vůli, takže se nemůžeme rouhat a jsme jenom, jak on říká, ty metafory úlevny, které mu pomáhly, jsme jenom lejna v boží zadnici, zcela pasivní. A tam bylo vidět, že měl tu anální fixaci, jak by řekl Sigmund Freud, že byl zafixovaný v tom análním stádiu a že mu pomáhalo vlastně z té zácpy, té anální fixace toho OCD, když jsi tak jako zaťatej, se jako pustit ten průjem, ten průser, ty sračky, pustit ven, jo. On třeba měl neurózy, že se bál, že v té místnosti je satan, v tom klášteře, v té jeho mnišské komůrce, komnátce. A říkal, že zapudil jsem satana tím, že jsem si prdl, vydal jsem hromovou ránu toho svého prdu, tím jsem zaplašil ďábla, jo. A podobně uvažuje i Karel Gustav Jung, když měl myšlenku jako malý a to byla pro něho nejvíc mystická myšlenka, kterou kdy snad měl. Nebo to ne, kterou kdy snad měl, ale kterou měl v tom dětství. Že lidstvo staví katedrálu obrovskou a nad tím sedí Bůh na trůně, ale potom prostě roztáhne sutanu božskou a obrovské božské hovno vlastně vyprdne ven, vysere ven a to rozbije celou tu katedrálu a všechny ty lidi to utopí v hovnech, v sračkách. To je vlastně hrozně úlevné, jo? Z té anální fixace, z té zafixovanosti, z té zatuhlosti se vlastně uvolnit takhle, jo? Přes tyhle ty anální metafory a někdy možná doslova, jo? Možná ten anální sex může být pro některé heterosexuály jako úlevné, když se necháte vyprcat do prdele. Možná cítíte, jak se tak pasivní, tam vás někdo jako nakládá, tak jak špekáček vás nabodne, nebo jak kuřecí špíz, kde Vietnamci místo kuřete dávají vás jako krysu a prokládají vás paprikou, tak restovanou cibulkou. Tak vlastně možná to může být jakási úleva té sebeodevzdanosti, že najednou nejsme ty aktivní. Martin Luther proto i vymazal z Bible epištolu list dopis svatého Jakuba, protože ten příliš zdůrazňoval jako roli dobrých skutků pro spásu. Jo. On řekl, ne, pro spásu to není potřeba. Formuloval ty tři soli, ty tři klíčové pouze, které jsou podstatné pro protestantismus, a to je sola scriptura, sola gratia a sola fidei. Tedy, že je potřeba pouze písmo svaté, sola scriptura, pouze Bible, není potřeba pak ta další tradice. Stačí sola gratia, tedy pouze ta milost Boží, žádný dobrý skutky. Stačí sola fidei, tedy pouhá víra, zase nejsou potřeba dobrý skutky. A takhle on se chtěl vyvázat jako alibisticky z toho rouhání se proti Duchu Svatému. Takhle si vlastně chtěl udělat jako dokonalý alibi, že prostě přepíš, že trošku poupraví Bibli. Když ten list svatého Jakuba je jenom apokryfní, ani katolíci ho neberou úplně vážně, ale v té katolické variantě Bible může být mezi apokryfy, tedy mezi takovými podřadnými částmi Bible, takovými, kde je jenom inspirace Duchem Svatým, ale Bůh to přímo nepsal. A proto potom mu bylo blízký a Kalvinovi ještě víc ta predestinace, to předurčení, že ten Bůh už nás předurčil, jestli budeme spaseni nebo zatraceni, aby se člověk nemusel takhle jako neuroticky děsit a mohl se na to vysedat a být jenom božím lejnem v boží stolici a v boží prdeli a jenom svými prdy, které vydají za dělovou ránu, zaplašit satana o půlnoci v mnišské komůrce, cimře augustiniánského kláštera třeba. Takže vlastně já jsem to měl, jo.
to OCD. Já jsem ho měl a to OCD je spojeno jako s magickým myšlením, jo, s pověrečností. Typicky jsem dělal video o Karlu Vachkovi a to magické myšlení je takový jako primitivní, takový dětský, dětinský, jo. A vlastně hrozně absurdní. Dělal jsem třeba video o Karlu Vachkovi a říkala, napadla mě myšlenka, že jestli ho zveřejním, tak Karel Vachek ne, že zemře, protože už byl mrtvej, ale půjde do pekla. Tak jsem to video radši smazal a natočil jsem ho celý znovu. Převyprávěl jsem ho znovu, těch 20 minut. Takový jako pičoviny, jo. A to říkal třeba ten Fetipilou, ten tlustý youtuber. A taky na Twitchi hodně. Že to měl, že to je častý, jo. Že máte představu, že když něco uděláte nebo neuděláte, tak někdo z vašich blízkých nebo vy sami zemřete, dostane rakovinu, infarkt a tak. Spíš ta rakovina, přitom infarkt je častější, ale rakoviny se víc jako bojíme, že jo. Proto zajímavý, že svoje buď album, myslím album, jo, Karel Kryl, jedno z pozdních v 90. ještě dokud žil, zemřel myslím 94, takže ho pojmenoval jedno z album Rakovina, no, takový jako úderný název, údernější než Nirvana, že jo. A obojí názvy jsou dobrý. Možná, že jedinou Nirvánou je Rakovina, ty. A to taky nebude. No takže to OCD se vrací, když máte vnější stres a pak zase klesá. Mně se vrátilo hodně, když jsem ztratil zaměstnání, ale postupně se mi to vytrácelo. Ale jednu dobu jsem to třeba před rokem měl hodně silný, to OCD, jo. Takže jak jsem předtím dělal videa, jak jsem se vyléčil z OCD, tak to byla pravda, jo. Já jsem se z toho OCD opravdu vyléčil na těch 8 let, co jsem měl stabilní zaměstnání. Ale po těch 8 letech se mi to zase vrátilo na, řekněme, že se mi to vrátilo od, no už tam náběhy byly, řekněme, od ledna 22, ale pořádný rozjezd byl, řekněme, v červnu 22. A takový ty extrémy byly do toho září 23. S tím, že nehovno. Jo. S tím, že jakoby nejintenzivnější asi momenty byly. No i to léto 22 bylo intenzivní a to OCD. A potom podzim 22 byl intenzivní, zima 22. Jaro 22 taky. V tom létě se to zmírnilo a taky tam byl pík, jeden obrovský, když jsme byli ve Vídni. A, no. A pak od toho podzimu 23 se to začalo zlepšovat postupně, no. Takže určitě to není jenom o práci s myslí, o kognitivní terapii. Je to o pocitu vnější, jako jistoty, stability, bezpečí, jo. Ale je dobrý to kombinovat, jo. Pomáhat si jak zvenčí, tak zevnitř, no. To ruku v ruce, to je nejlepší, to je jasný. Takže asi takový.